Dále pokračuje ve směru Hamburg-Altona, bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Zpoždění vlaku vzniklo na území zahraniční železnice. Děkujeme za pochopení. Train delay announcement. The International Europe City train number 172 Hungaria of the company Csepel-Rahely from Budapest Hungati final block scheduled departure at 11:07 a.m. going on to Hamburg Altona is about 5 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 275 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10:52, který dále pokračuje ve směru Budapešti Dugati Pajauta. Bude na svém příjezdu asi 25 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlaky opožděny jsou pod výluky na trati. Train delay announcement. The International Eurocity train number 275 Metropolitan line EX3 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 10:59 a.m. going on to Budapest Hungati Pályaudvar is about 25 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Osobní vlak číslo 24522 společnosti České dráhy ve směru Lednice odjede od 4. nástupiště z 10. koleje. Pravidelný odjezd 11:10.